Pražský obecní dům a Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK s podporou hlavního města Prahy uspořádali v neděli benefiční koncert pro Japonsko. Koncert se konal ve Smetanově síni obecního domu v Praze. Já myslím, že tím hlavním smyslem je vyjádřit účast s tou tragédií, která se stala v Japonsku, a také bychom chtěli tímto koncertem vybrat nějakou částku peněz, které bychom chtěli poslat na konto Japonského červeného kříže. Orchestr má s Japonskem dlouhodobé vztahy a pravidelně v Japonsku vystupuje. Naposledy koncertoval ve městě Sendai, které je nyní velmi postiženo ničivou vlnou tsunami. Předsedkyně poslanecké sněmovny Miroslava Němcová vyjádřila obdiv nad ukázněností, se kterou japonský lid čelil následkům katastrofy. Protože to, jak zvládli tu dosavadní fázi toho velkého a krutého neštěstí, v nás budí obdiv díky jejich ukázněnosti, díky jejich nadhledu, díky jejich smyslu pro povinnost. Pražský primátor Bohuslav Svoboda zase vyjádřil respekt před pokorou japonského lidu. My jsme také možnost vidět, jak se japonský lid s tou situací vyrovnává, s jakou pokorou mučité síle matky přírody se snaží odstranit následky katastrofy. Na vstupenkách se vybralo přes 400 tisíc korun. Tato částka bude poslána na konto Japonského červeného kříže. Zprávy NTD, Praha, Česká republika.